Ten je sladěnký. A celý po vás, můj milý. Myslíte? No tak, co pak se ti nelíbí? Má drahá, prosím vás, udělejte s ním něco, já nemohu poslouchat, jak se trápím. No tak, buď už tiše. Můj bože, náš urozený princ už čítá 4 měsíce. Ale má drahá, už bychom mu měli vybrat nějaké jméno. Ale aby bylo opravdu vznešené a královské. Najméně moc záleží. Mělo by vyjadřovat něco dobrého, ano, krásné. Ano, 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 ano. Dobro a krása. Dobro. Už to mám. Bude se jmenovat Dobrokras. Dobrokras? Jako nějaká jeskyně? Máte pravdu, má drahá. Ale tomu jméně by měla být krása a láska. Krásolask. To zní jako čistidlo na boty. Krásolask, lásko krás, dobro krás, kraso dobr. Jako bobr? Náš milý a hodný chlapeček. Dobrý, milý. Už to mám. Bude se jmenovat Dobromil? Dobromil! Dobromil. Dopis pro pro vaše veličenstvo. Píše mi můj bratr Zvonimír. Bude se ženit. Ženíš? Vždyť je v klášteře. Už není. Klášter není holubník. Kdo tam jednou vstoupí? Ano, ano. Zvonimír byl vždycky tak trochu podivín. Podivín? Blázen. Jediná rozumná věc, kterou kdy v životě udělal, bylo to, že se zřekl světských radovánek a vstoupil do kláštera. A co budeme dělat? Pošleme mu gratulaci k svatbě. Drobeček náš ubohý. Za chvilku pojedeme. Čas jeho dětských her neúprostně končí. Dobroušku, přestaň si hrát a poslouchej mě. Teď nemůžu. Jedeme na výlet. Ale venku je zima. Chlapci potřebují na čerstvý vzduch. Ale... Tak... No, prosím, prosím, pojď. Tak to přeháníte, veličenstvo. Nešlo to s ním po dobrém, tak to půjde po zlém. Na dítě se musí jemně, diplomaticky. No, no tak dobrá, tak se do toho dejte, má drahá. Dobrý den.
Dobroušku, nech medvídky spát a pojď si s námi povídat. Chceme jen tvé dobro, Dobroušku. Pojď sem, pojď sem. Podívej se. Budeš se učit abecedu. A k čemu? Abys mohl číst noviny. Tak. A budeš se taky učit počítat. Na počítání máme přece účetního. Budoucí král musí být vzdělaný. Musí mít rozhled. Veličenstvo, nebuďte tak nervózní. Já nejsem vůbec nervózní, má drahá. Veličenstvo, přijel princ Zvonimír. Mám ho uvést? Tak tady ho máme, sirotečka. Malého zvonečka. Říkají mi Míra. No, vítám tě u nás, chlapče. A povídej. Jak se má tatínek? Maminčina náhlá smrdo, velmi zkrušila. No, nás taky, chlapče, nás taky. Otec se rozhodl, že se vrátí do kláštera. Vážně? Chvála Bohu. Píše vám o tom v dopise. No, děkuji. Vítej, Zvonimíre. Jak jsi vyrostl. Děkuji vám, tetičko, za milé přivítání. Bratr nás prosí, abychom se ujali jeho výchovy. On u nás zůstane? No všem. A Dobroušek bude mít konečně kamaráda. Počkej, až uvidíš jeho pokoj plný hraček. Dobromil si ještě hraje? Ovšem, hraje pro dítě zdravá. Už ve starém Římě císařové věděli, že lidu je třeba dát chleb a hry. Ano, panem et circenses. To je latinsky chleb a hry. Ty už se učíš latinsky? Teprve třetí rok? Už třetí rok? To musí náš Dobroušek dohnat. Ale ovšem, že to dožene, když mu Míra pomůže. Co na to říkáš, Zvonimíre? Samozřejmě, velmi rád. Tak a teď dám na tou počest připravit slavnostní večeři. Tak. Teď mi pověz, jaké jídlo máš nejraději? Brambory a mléko. Cože? Objednej v kuchyni slavnostní večeři. Kuřátka, holoubátka, telecí na smetaně, pstruha, paštiku, šunku. A jako moučí, že si dáme. Čokoládový dort. A palačinky. Se zmrzlinou. A karamelový pudink. A taky brambory a mléko. Jedna, dvě, tři. My jsme bratři. Máš babu? Tělocvik už skončil, začíná hodina počtu. Ukáž mi tři poličky. Neukážu. A proč? Pro slepičí kvoč. Tak ty si ze mě budeš dělat psinu. Psinu ne, ale slepičinu. Už tě mám do rebáčku. Já! A budeš dávat pozor. Ne! Co se to tu děje? Můžeš mi to nějak vysvětlit, Zvonimíre? Já jsem ho vychovával. Vychovával? To od tebe nikdo nechce. Slíbil si, že budeš našemu Dobrouškovi pomáhat. Já mu pomáhám. Přijali jsme tě jako vlastního syna. Věnujeme ti veškerou péči. A ty kroutíš Dobrouškovi ruku.
Promiňte, tatičko, já už nebudu. To doufám. Máš na mě vztek? Na takového hlupáka se přece nemůžu zlobit. Brom, brom, brom. Zdravíme tě, Dobroušku. Všechno nejlepší k narozeninám. To je těžká váha. Bude se ti hodit do sbírky. Tvůj poslední medvídek, chlapče. To jsem rád. Stává se z tebe muž. Ale zachoval jsi duši dítěte. To je dobře. Pozor, prosím. Tak, musím udělat pár snímečků do královského týdeníku. Vaše jasnosti. Prosím, za dortíček jeho veličenstvo. Ano, ano. Veličenstvo, tak prosím, vedle utvořte skupinku. Zvonimíre, kde si počíná, patříš také do našich rodin. Tak pozor. Vážení, pozor. Vyletí ptáček. Veličenstvo, pohoštění je připraveno. Tak, tak pojďte, má drahá, pojďte, pojďte, pojďte. Královský reportér bude dělat s Dobromilem interview. Pojď mi pomoct. Mohu vám položit několik otázek, vaše jasnosti? Dejte si dort. Co do toho pořád zíráš? Pojď, vypadne mocu. Princezna Augusta z Adrš Nedržpachu. Nevypadá špatně. Princezna Augusta vydala ve svých 16 letech první básnickou sbírku. A letos vyhrála pohár královských juniorek v tenisu. Ta se má, pane, k světu. Mám ti přečíst její rozhovor po vyhraném zápase? Jo, no přečti. Vaše jasnosti, kolik hodin denně věnujete tréninku? 2 hodiny dopoledne a 2 odpoledne. Kromě toho si udržuji kondici plaváním a jízdou na koni. Koně? To já mám taky rád. Princ Dobromil má rád koně. A co zmrzlinu? Má ráda zmrzlinu. Ano, počkej. Tady. Sladkostem se sice vyhýbám, ale jediné, čemu nedokážu odolat, je borůvková zmrzlina. Sladkostem se vyhýbám? To už jsem někde četl. Samozřejmě, v posledním čísle Královských novin. Ten rozhovor s princeznou Augustou jsem napsal já sám. Takže vy ji znáte? Samozřejmě. A je ve skutečnosti stejně tak pěkná jako na těch obrázcích? Princezna Augusta je okouzlující mladá dáma a velice populární. Je jedinou dědičkou Adršnedršpachského trůnu. Ano, bude to skvělá partie. Pokud se ovšem najde někdo, kdo bude tak odvážný a sebevědomý, aby ji požádal o ruku. O tom nepochybujte, vážený pane, že se najde. Vy byste se skutečně odvážil, princi Dobromile? Třeba hned. Míro, vezmi papír s královskou korunkou, pero a piš. To bude trhák! Princ Dobromil z Rodnohroudova se rozhodl v den svých 18. narozenin požádat o ruku princeznu Augustu. Čtenáři budou šílet. Odvážný
odvážné přísahání, jež jako oheň plane, vy jste ten ideál, za kterým já chci jít. Já jsem ideál. Já jsem ideál. Krásně řečeno. Zdá se, že to píše skutečný básník. Jaký básník? Princ Dobromil. Následník rodnohroudovského trůnu. Princ Dobromil? Nikdy jsem o něm nic neslyšel. Rozhodně o něm nikdy nepsali v královských novinách ani ve Zlaté literární mládeži. Následník rodnohroudovský. Už si vzpomínám, Augusto, Augusto. Tvůj dědeček a jeho dědeček hrávali spolu šachy. Jednou se nepohodli kvůli značce kávy. Můj otec pil Don Alberts a král rodnohroudovský tvrdil, že nejlepší káva je Izáks. Nebo to bylo naopak? Muži dokážou být velmi malicherní. Kvůli značce kávy by byli schopni rozpoutat válku. Od té doby panuje mezi našimi rody vzájemná nedůvěra. Jak to, že o tom nic nevím? Princ Dobromil svým gestem zřejmě nabízí smír. To je chytrý diplomatický tah. Možná by bylo rozumné, kdybys ho k nám pozvala. Třeba na svůj literární večírek. Výborný nápad, tatínku. A nebudeme servírovat kávu, ale čaj. Tím se vyhneme případné výměně názorů. Co mi říkáš? Nejedeš na námluvy. Augusta tě pozvala na literární večírek. Myslím, že to zvládnu obojí naraz. V životě si nepřečetl jedinou knihu, dokonce ani článek v novinách, ne? A víš proč? Protože neumím číst. A kdo za to může? Ty! Ty jsi mě nedokázal přesvědčit. Bez vůle se ani do královské hlavy nic nenacpe. A myslíš, že bych to ještě mohl dohnat? Kdybych se moc snažil. Co se v mládí nenaučíš, už je pozdě. Ale vždyť já přece ještě jsem mladý. Někdy se cítím jako malé dítě. Já nic, to on, ne, ne, on si začal. No, no, no. A ještě na sebe žaluji. Před takovou dlouhou cestou se musíte posilnit. Já nikam nejedu. Zvoni, Míre. Míro, přece bys nenechal jet do Brouška samotného. Nechal. Bude potřebovat někoho, na koho se může spolehnout. Někoho, kdo mu poradí. Tak dobře, tetičko. Hoď na sebe něco svátečního a jedem. Pozor, prosím. Vyletí ptáček. Jsou dva a mají pěkné koně. Ten nalevo v tom černém vypadá vznešeně. To bude určitě princ. Jo, a ten vyfintěnej je asi jeho šaček. Zrak mě bolí. Kdybych věděl, jaká je to dálka, vzali bychom si kočár. Princezna Augusta tráví denně 2 hodiny v sedle. Ty taky věříš všemu, co si někde přečteš.
Jeď. Co je? Co stojíš? Znělo to jako vřískal bahení. Ale taky trochu jako dřímal vrbinový. Prosím tě, co by nějaký bahňák nebo vrbiňák dělali tady v lese? Slyšel jsi? Teď to byl určitě skřípal rudobrký. Skřípal rudobrký, to jsem byl, prosím já! Na ně, na ně! Co si to dovolujete? Pust mě! Nešáj na mě! Ať mě pust! Co si to dovoluješ, ty kipot? Ne, nechte mě! Nechte mě! Pust! Ne! Nechte mě být! Nechte mě, co chcete! Co to děláte? Puste mě! Nechte mě! Co to děláte? Co chcete? Nedělej se sebe hlupáka! Peníze nebo život, jako vždycky! Já nic nemám! Cože? To on! On je jeho jasnost! Já jsem jen chudý příbuzný! Míro! Míro! Pomoc! To mě už nepomůže nikdo! To je ty! Chlapečku jeden! Já ti nebárejte se s ním. Do města je daleko a já mám zatracenou žízeň. Jasně, šéfe, jasně. Pomoc! Pomoc! Vybereš si pěknou větvičku a my tě na ní pohoupáme. Já vás všechny nechám zavřít do hladomorny. Do hladomorny? Oni tě tam nahoře, ty hříšní myšlenky přejdou. To je hloupej les, tohle vidíš někde nějakou větev? Víš, co říká šéf? No jo, žádný stráchy s ním. Dávej pozor, ty. Co děláš? Tak dělejte! Pomoc! Pomoc! No. Tak je přivázaný! No pomoc mi! Pěknej koníček! Bílej! Jedem! Jedem! Nechte to! No, jedem! Už! Lidi, pomozte mi! Zachraňte mě! Šťastný den. Aby tam tak byla Ježibaba. Je tam někdo?
Brr, tady je zima. Hlad mám jako vlk. A žízeň. Ani kapka. A je. Postel! Je! Strašidlo! Fuj, to jsem se Hej! Vylez! Nehraj si se mnou! Co ty si zač? Hejkar nebo lesní muž? Já? Já jsem královský syn. Královský syn? Já jsem tu totiž v přestrojení. Aha. Oh. A co to máš na zádech? Přišel jsem o šaty, o peníze, o koně i o kamaráda. Přepadli nás loupežníci. Je, jak se tady potlouká. Tak, ale já tady naštěstí nic nemám. Já tady čekám jenom na... Na smrt. Co na smrt? Na svou vnučku. Ona sem občas zajde a stará se o mě. A můžu vám nějak pomoct? No, víš co? Sundej si to dříví, co máš na zádech, a zatop s ním v kamnech. No. To bych moc rád. No. Ale nemůžu. Pojď. Pojď. A teď. Tupi. Zatop! Já nevím, jak se to dělá. Můj ty tam do kolena teď. Já jsem Dobromil. Tak Dobromile, podívej se. Vybereš popel z kamen, nasekáš dříví, naděláš třísky, no a co? Pti, podpálíš. No. Ale vem si lopatku, ty trdlo. Já vás musím upozornit, že si potrpím na slušné zacházení. Oho, zajisté, vaše veličenstvo, zajisté. Ale ne na zem, popel musíš jít do kbelíku. Takového truhlíka jsem v životě neviděl. Já taky ne. O, lásko. V krůb jejich z duše naší kaneš. Odvážné přísahání, že jako oheň planeš. Odkud znáte ty verše? A jak jste se opovážil? Sám jsem je napsal. Pak musíte být princ Dobromil. To nejsem. Nejste? Jsem jeho bratranec. Zvonimír. Kdože to je? Bratranec. A čí je to bratranec? Prince Dobromila. Co? Co? Tak oni nám sem místo prince pošlou nějakého bratrance? No to je tedy úroveň. Augusto, kdybych neměl tak patrné zdraví, určitě bych jim vyhlásil válku. Klid, tatínku, zbytečně se nerozčilujte. Dědeček měl pravdu, nejlepší je nic si s rodnohroudovskými nezačínat. Nezačínat! Vezete od prince nějaké zprávy? Ne. Vlastně ano, on měl něco s medvědy. S medvědy? On je studuje. Je to jeho koníček. A jaké máte vy záliby, Zvonimíre? Pouze kulturní. To je dobře.
Já nekulturní muže nesnáším. Mě si určitě oblíbíte. Jsem skromný, ctižádostivý a pracovitý. A píšete básně. Jen když mám inspiraci. Budete mou můzou, drahá Augusto. Chcete-li, můžete tu nějaký čas zůstat a čerpat inspiraci. Srdce se mi samým štěstím zastavilo. Vy mě klamete, Zvonimíre. Chtěl bych vám něco říct, ale nevím, jestli to dokážu. Napište to. Všechno mi napište. Tak, a máme tady teploučko. No, ale v břiše mi kručí jako ve starým kafemlinku. Už jsem to tu všechno prohledal. Není tady ani krajíček chleba, ani suchá kůrka. V kredenci bude nějaká mouka. Zaděláš těsto a na plotně upečeš placky. Je placky. Ty já rád. S marmeládou. A se smetanou. Jo. Kde je mouka? Když jsem ti teď říkal, v kredenci. Máš to tam napsaný. Napsaný to být může, ale musí se to ověřit. Tohle je cukr. To je sůl. A tohle bude asi mouka. Nasypí do mísy. Přidej trochu vody. Ono se to lepí. Můj ty to do kolena, on za ty to skutečně královský syn. Doma si myslí, že jsem jel na námluvy a já tady zatím plácám a plácám. Tak ty bys rád našel nevěstu. Moje vnučka Vítěnka je, ta by se ti líbila. Je hezká, pracovitá a veselá je jak sluníčko. Pálí potvora. Žádná potvora. Je to slušný a poctivý děvče. A jestli pak hraje tenis? No, na takové hlouposti nemá vůbec čas. Musí vařit, prát, uklízet. No počkej, však ji brzo poznáš. Konec konců, kdyby ta Augusta za nic nestála, mohl bych si vzít vaši Vítěnku. Jenom jestli ona tě bude chtít. Veličenstvo, dopis. To je dopis od našeho dobrouška. Ale drahá, náš dobroušek přece neumí psát. No ne, vůbec tomu nerozumím. Píše nám král Augustin z Adrž, nedrž paku. Stěžuje si na Dobromila. Zachoval se velmi nezvořil. Nezvořil, ohlásil svou návštěvu a vůbec se tam neukázal, no to je hrůza. A mi se toho prý poslal nějakého bratrance. Zřejmě našeho Míru. Vždyť se na té námluvy tak těšil. No, kam se tedy náš dobroušek poděl?
Dám po něm vyhlásit pátrání. Veličenstvo, takovou ostudu byste mu přece neudělal. Drahá, třeba mu jde o život. Celá moje nebožka. Mám tady po ní ještě nějakou sukni. Že by ti bylo teplej. Dědečku, nedělej ty si ze mě legraci. Radši se napijte. Je čerstvě nadojený. Přiznej se, odkud ty jsi vlastně přišel? Narodil jsem se v Královském paláci. No dobře. A co jsi dělal potom? Počkej, já budu hádat. Nedělal ty jsi u krále pasáčka vepřů? Vepřů? No. To tedy ne. Tak jsi chodil s medvědem. Jo, s medvědem? To jsem chodil. Už jako malý kluk. Já to tuším. Komedian. Každý je tak trochu komediant. Vy taky. No tak možná máš pravdu. Já bych taky mohl vyskočit z pelechu. Ale já mám strach, že bys mě opustil. Dědečku, já bych vás tu samotného nenechal. Ne? Ale přece jenom bych měl domů poslat nějaký vzkaz. Aby o mě moji královští rodičové neměli starost. Nejdřív dělám obrázek, to je pro názornost. Ah, jo. No. Tak já půjdu radši pro dříví. Já jdu. Podpis. Dědečku, máte tady nějakou obálku? Od čeho máme poštovní holuby? Podrž to. Doručí tvůj dopis mnohem dřív, než celá slavná královská pošta.
Snažil se prodat na tržišti princovu dýku. Ano, poznávám ji. Je to jeho dýka. Ty lokce! Co jsi provedl s naším synem? Pane králi, obrali jsme ho o koně, o šaty a o peníze, ale jinak jsme mu neskřivili ani vlásek na hlavě. Tak proč se nevrátil domů? No, asi se mu domů nechtělo. Kam by asi šel? Bez šatu, bez peněz, pěšky? A nestrácejte s ním čas, drahá. Ten chlap je drzý jako opice. Já mu nevěřím ani slovo. Veličenstvo, uvědomte si, že ten člověk viděl jako poslední našeho syna. Ano. Co je s tím druhým? A potkali jste přece dva mladíky. Jo, ten druhej, ten byl šikovnější. Ten nám vzal roha. Koho vzal? Roha. No, jakože zdrhnul. Utek. On utekl. Míra Dobrouška opustil a utekl. Ne, tomu nevěřím. Odvést! Pověření s ním! Ne, opustil mě, prosím, milost! No. Dopis pro vaše veličenstvo. Tohle, že je dopis? Holubí pošta, veličenstvo. No co? Ale to je nějaký nejapný žert. Je to dopis od našeho Dobrouška. Díky bohu žije. Poznávám jeho podpis. Tohle? Když byl malinký, namáčel si vždycky paleček do inkoustu a obtiskoval jej na mé dopisy a lejstra. Dobrouška. Sůl. S-ú-l. Správně. Dědečku. To bude asi ta Vítěnka. Ty jsi Vítěnka, pojď dál. Kdo jste? A kde je dědeček? Psst, dědeček spí. Dědo, dědečku, vzbuďte se. Zrovna jsem měl takový krásný sen o nebožce a ty jsi mě vzbudila. Kde se tady vzal ten strašák? Dobromil, královský syn osobně. Vy, že jste princ? To by mohlo říct každý. Prosím, tady je důkaz. Když tu zástěrku s mým královským autogramem prodáte, dostanete za ní celé jmění. To jsou vtipy. Vždyť to nepůjde vyprát. Jsem hluboce uražen. Ale jinak je to hodný pracovitý chlapec. Trošku. Dědo, vždyť tady máte Kaťata a Halenu. Proč z něho děláte takovýho šaška? Vemte si tohle, bude vám to slušet. Jako princ sice nevypadám, ale ujde to. Víte, že se o našem princi říká, že si sám neumí obléknout ani nohavice? Nesmysl, to já přece umím. Tak vidíte. Přece byste nechtěl být takový královský truhlík. To bych teda nechtěl. A co by byste vlastně chtěl? Nevěstu. Takovou pěknou, šikovnou, zrovna jako si ty, Vítěnko. Jo. Nějak moc spěcháte. Jednu už mám vyhlídnutou. Je to princezna Augusta. Jenže ona o vás ještě asi neví. Ale ví. Jistě na mě čeká, já nikde. Tak to byste neměl ztrácet čas jasnosti. Hned se vydejte na cestu. To bych asi měl.
Ale když já jsem takový zesláblý a hladový, tak se posilněte jasnosti. Já tě taky. Ale než nás opustíš, měl bys zajít do lesa. Už tady není ani kousek dříví. Tak tady přišel princ Dobromil o své dobré jméno, o koně i o kamaráda. Ty se opravdu jmenuješ Dobromil? To vymysleli rodiče. No tak se dáme do práce. Dobromile. Nesmí se mi. Radši mi vyber nějaký strom a já ho pro tebe porazím. Tak pojď. Třeba tenhle. Tak pozor. Jsem úplně k ničemu. Všechno se naučíš. Pomůžu ti. Ve dvou jde všechno líp. Víš, že jsem ještě u žádné tak blízko nestál? Vážně? Myslím, že si tě jednou vezmu za ženu, Vítěnko. Chtěla bys? Au! Jste nějak moc hry jasnosti. Vítěnko, ale já to myslím doopravdy. Já tě mám moc rád. Hned zítra zajedu k princezně Augustě, své nabídnutí k snědku zruším a všechno oznámím svým královským rodičům. Ano, jasnosti. A já to oznámím dědečkovi, aby mi přichystal věno. Ale teď do práce. Drahá Augusto, nemohu již déle zneužívat vašeho pohostinství. Odejdu. Kam chcete jít? Kam mě nohy ponesou? Měl byste uplatnit svůj nárok na královský trůn. Přece nenecháte ve své zemi vládnout nějakého analfabeta. Vy máte skutečné schopnosti vladat. Nedolněť! Jasnosti, tenhle chasník. Kdo je to? Zavolejte stráže a vojáky! Vy jste princezna Augusta? Máš malé zpoždění, chlapečku. Tak ty jsi tady. Byl jsem prostě rychlejší. Drahá Augusto, dovolte, abych vám představil svého bratrance. Hle, to je princ Dobromil. Nevěděla jsem, že máte takový odporný zvyk oblékat se jako vesnický chasník. To není moje. To jsem si půjčil od dědečka. Od dědečka Vítěnky. A ta Vítěnka bude nejspíš nějaká husopaska. Ano. Citron nebo mléko? Mléko. Víte, odkud se bere mléko?
kuchyně, ne? Od kozy nebo krávy? Zveme ne. To měl být vtip. Nevíte vůbec nic o životě a chcete vládnout. A co víš ty? Máš v hlavě úplně vymeteno. Nedokážeš se ani podepsat. Aspoň nejsem zbabilá krysa, jako jsi ty! Zbytečně se namáháš! Augusta stejně miluje mě! Augusta! Augusta! Míro! Míro! Augusta mi může být ukradena! Proti vítěnce vypadá stejně jako slepice! Za tuhle urážku mi zaplatíš! Odvolej to! Odvolávám! Není to slepice! Je to husa! Žije. Mohu ji tu s klidným svědomím zanechat. Sbohem, bratránku. Sbohem, princezno. Opouštím vás. A doufám, že navždy. No, tak povídej, chlapče, jak se to všechno stalo? Veličenstvo, nechte ho, ať se v klidu nají. U dědečka to bylo prýma. Naučil jsem se vařit, uklízet a dojít kozu. Ale takové věci nebudeš vůbec potřebovat. To se neví. Král by si měl umět poradit v každé situaci. A s tím si teď neděli žádné starosti. Měl by si se ale, chlapče, pořádně odpočinout. Ano, my už se o všechno postaráme. To zas ne. Já už si do svých věcí mluvit nenechám. Nejsem malé dítě. No co tedy chceš dělat? Budete příjemně překvapeni. Brzy vám představím svou nevěstu. Proboha, kdo to je? Kde jsi k ní přišel? Bude se vám líbit. Je milá, hezká a má smysl pro legraci. Já doufám, že pochází ze slušné rodiny. Jak pak se jmenuje? Jmenuje se Vítěnka. Její dědeček je dřevorubec. A ty se za ní přestěhuješ do lesa? O podrobnostech jsem ještě nepřemýšlel. A co princezna Augusta? Máš vůči ní jisté závazky. Už jsem se jich zbavil. Říká se přece, že moudřejší ustoupí. Já jsem byl moudřejší a proto jsem ji nechal na krku Mírovi. Bože, ty jsi truhlík. Nechat si přebrat takovou nevěstu. Viděli jste ji? Neviděli. Tak to nechte na mě. Kde je náš milý, roztomilý chlapeček? Kde jenom je? A pak princ Dobromil skočil na soka a srazil ho k zemi. Oba mládenci spolu urputně zápasili. Hrvačka, to je jako za mých mladých časů. No to je krása. Jaká krása, mohli si ublížit. No a s kým se nakonec ta princezna Augusta zasnoubila? S tím Zvonimírem přece. Není to sice následník trůnu, ale připíše moc pěkné básně. Básně? To jsem já, Dobrouš. Zdravím vás ve spolek. Kde jsi ukradl ty šaty? A co je tohle? To je můj královský svatební dar. Tak ty jsi opravdu... Ano. Zrušil jsem zasnoubení. Ono vlastně ani k žádnému nedošlo. Co s tím mám dělat? No a co s tím mám dělat já? Naučíš se hrát tenis, Vítěnko? Vemte si buchtu jasnosti. Před chvílí jsem je vytáhla z trouby. Povedli se ti. Umím i lepší, jenže kam na dnes špatně hoří. Jasnosti, přece se tady nebudete špinit. Žádná práce není špinavá, jenom se na to musí šikovně.
Ty jsi přece jenom truhlík. Tak pozor. Se svým královským chotěm takhle hovořit nebudete. U dvora se vyžaduje jistá etiketa. Ještě spolu nejsme zasnoubeni. A ještě jsem vám neřekla své ano. Kuk! Je to jenom kapka rybízovýho, ale na přípitek to bude stačit. Vítěnko, skleničky. Tak. Já pořád nevím, jestli se nevrhám do neštěstí. To je skoro jisté. Ovšem budeme na to dva. Thank you.